Tak, Helisika 8S, HV Regal, 50%, měřák vypojený. Otáčky skoro dost, minuta, změříme, kolik má lůčlánek. Dobrý. Takže dotankujeme vodu. Uvidíme. Klasika, asi to spadlo. A jsme to přelili trošku. Tak to velmi hodně vody. Na poprvé. Jo, trysky jdou. Tak, jdeme na to. To houpání je lepší. To tam nevidím. No. Jo, je to tam. No, tak se to houpe víc.
3 minuty. Ten vyklesání se to rozhoupe. No, tak to byl pěkný vír. 4 minuty. Mám přistání radši. A vypadla krystá.